Takže čus borci, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu budeme dělat sklad, ale budeme na sklad potřebujeme zabít vidra, takže teď ho půjdeme tady s Nikolasem zabít. Nikolasi, zdravím tě. Hello, děkuji za pozvání do videa. No nic, takže už jsme teď tady s Nikolasem v naší těžírně, neboli teď tady budeme zabíjet tohohle vidra. Máme už tady připravený všechno na to vidra a asi si ho jdeme spawnout, že jo? Ano. Mara, může si potom tam taky položit aspoň minimálně jednu hlavu? Jo. Takže Mara právě začíná stavět. Dej tu hlavu do prostředka, teď já jedem na kraj. Musíš rovně. Tak. Počkej, počkej. Lidi, No, to první si radši změníme gear, dáme si štít do ruky a sice jako vím, že neumřu, ale pro jistotu. Tak dámy a pánové, a teď sem jdeme dát tu poslední hlavu a Máro, seš třeba pořádně připravený. Dej si to tam do ruky. Seš tedy pořádně připravený. 3, Ano. 2, 1, bacha! A pryč. Exploduje. Tak teď musíme vlastně počkat, než se to naplní, on pak vlastně exploduje. Nemáš. Nemám. Takže já to je jedno. teď muset zabíjet. A jdeme na to. Přesně to jsem si myslel, že tak dáme. Kámo, ať jde po tobě, já ho pak nemůžu hitovat s lukem. 2 hours later. V té druhé fázi, kde se hejtuje jenom mečem a je dead. Vydrž. Tak jo, dámy a pánové. Máme tady Nether Star. Wow. Takže teď už tady máme připravený všechno na sklad a ještě si vykraftíme předtím beacon. Tady, jak můžete vidět, máme irony, takže postojíme když si to sem všechno naskládáme, tak by se nám měl udělat beacon. Ano, máme beacon. Teď si sem vezmeme irony a ten beacon si postavíme. Už jsem na něj vybral místo, bude to vzadu našeho hradu. A ještě nad tím ten beacon bude v tady této úrovni. Takhle, tady bude. A nad tím bude ještě černý sklo. Takže tak to chceme udělat. Teď musím 8 bloků do stran, to je 4, 5, 6, 7, 8. Teď udělat jenom čtverec. 2 hours later. Takže lidi, teď sem dám beacon, yes. A můžeme sem jako vybrat něco. Strange a regeneration. Já jenom bych musel si vzít iron ingot a dát ho tam. Tak, máme strange a regeneration. No, teď máme první část jakoby našeho skladu. Kdybyste se divili, proč dělám vůbec beacon, tak tady, když máme beacon level 4, což jsem teď udělal, tak se k tomu neboli k tomu skladu se dostaneme odkudkoliv, klidně skrz dimenze. Takže jako to je na tom to nejlepší, no. A my to uděláme tak, že my to budeme stavět hned pod tím, takže tady si nějak na to musíme udělat ještě místo. Si to udělám prostě takhle. 2 hours later. Tak lidi, teď jsme sem dali item vault. Pak to samozřejmě můžeme ještě rozšiřovat takhle třeba dokola, ale zatím nám to bude stačit takhle. Tam jsme to měli tak, že tady jsme měli inventory konektor. A teď jak můžete vidět, tady je 1620 free jakoby stacků slotů. A teď když na tohle dám ten crafting terminál, tak všechno co tam dám, tak jakoby bude v tomhletom item vaultu. A teď už stačí si jenom linknout tyhle oba dva advanced wireless terminály na tohle. No, takže, jak můžete vidět, máme tady funkční výtah, teď tady jsme se přivolali a jde nám nahoru. Wow.
Máme tady jakoby 3 patra, v tom jednom zatím nic není, jakoby, tam ještě budeme si dělat domov. A pak tady máme farmy. A tady je teď pan Nikolas. Tady sem se nám dávají XP botly. Tady pomocí tohodle se nám tam napouští stámletý bottle farmy, sem XPčka do těch lahví a dělají se nám z toho ty bottle o enchanting. No lidi, takže tady máme jakoby tu funkční glass bottle farmu, tady se nám stakují glass bottle a jakmile bude stack, tak vždycky tam jedou. A tady máme pana Nikolase, takže pane Nikolase, vemte si tady tohleto. Můžete si to dát do těch, víš, do kalhot, jakoby. Takže lidi, tohle by pro dnešní video bylo všechno a doufám, že jste si dnešní video užili. V dnešním videu jsme stihli storage, ukázal jsem vám XP farmu, zároveň i bottle farmu a podle mě jsme dneska to zvládli dost a měli byste dát odběr a like. A zase se vidíme u dalšího videa. Čau čau.